Dobré ranko, spolek, vítám vás u nového videa a v tomhle videu nevím teda, co tam všechno bude. Každopádně nacházíme se v Andoře a právě teď začíná naše dvoudenní andorské dobrodružství, protože my jdem na trek, který má nějakých 26-27 km, takže není tak dlouhý, šel by zvládnout během jednoho dne, ale říkali jsme si, že není kam spěchat, navíc to převýšení tam je docela dost, nějakých 1600, takže my si to rozdělíme na dva dny s tím, že budeme tam nahoře spát někde pod stanem, takže si to dáme jako takový dvoudenní treček, takže na to už se těšíme hodně. Tady jsme vlastně spali na takovém parkovišťátku u silnice, je to i začátek treku, odkud se dá jít, takže my se jdeme pobalit a vyrážíme. Takže konečně po tak 2,5 hodinách pakování vyrážíme. Naše baťohy jsou obrovský, vypadá to, jak kdyby jsme šli tak na týden do divočiny. Takže uvidíme, jestli nám neprasknou záda už po 2 kilometrech třeba. Tak zatím jdeme něco kolem půl hodinky, už je 11 hodin a až teď poprvé nás vysvětlo sluníčko. Konečně, tady je docela zima, tak se to bude hodit, ale doufám, že zase nebudeš ani tak blázen. Jo, a je to celou dobu takhle do kopce zatím. Tak, už je něco málo po 12. hodině, my si půjdeme dát oběd. Dáme si ho tady na té chatičce, takovýhle chatiček se pár nachází, já nevím, asi tak 5-6 na celý trase. A může se v těch chatách zadarmo přespát, nebo se v nich můžete najíst, počilovat a tak. Takže my si u tady jdeme dát oběd. A je krásně tady svítí sluníčko. Paráda, je to sice náročnější s tou bagáží, ale stojí to za to. Ještě jsem chtěl dodat, když se to nezdá, my jsme jakoby furt v údolíčku, tady to je furt v údolí, ale jsme ve vysokopoloženém údolí, teď jsme momentálně nějakých 1900 metrů nad mořem a myslím si, že dneska budeme spát nebo ještě si vyšlápneme nějakých 2700, což je i nejvyšší bod celého tady toho treku. Tak okolo chatky máte takhle sezení. Tamhle je i ohniště, kde si můžete udělat i ohýnek. Máte tady i takovou kůlničku na dříví. Tady normálně grill. Voda asi, která dřív tekla, teď už bohužel neteče. Ale to nevadí, protože tam nedaleko je řeka. Věřím, že ta voda bude krásně pitná. Půjdeme se taky podívat dovnitř, jak to v takovéhle chadičce vypadá.
Takže tady máte nasazení něco na jídlo, kdyby vypršelo, kdyby bylo prostě hnusný počasí. Jak se můžete podívat, tady někteří, co šli okolo, nechali prostě pro ostatní, kdyby si někdo chtěl vzít, neměl dostatek jídla třeba nebo tak, tam nějaká sůl, kuřecí polívka, nějaká klobáska a tak dále. Tady kamínka v rohu, kdyby náhodou byla zima. No a tady se spí. A ještě za chatkou, z dálky to vypadá jako udírna, ale je to záchod. Tak Markéta si k obědu jde dát manu. Já si ji bohužel dát nemůžu, protože mám na ní alergii. Já si tady dám mnohem jednodušší oběd. A to fazole s tousťákem. Ne, že bych toho víc sebou neměl, ale nechce se mě teď s ničím vařit. Tak do Papáno a jde se dál. A náš pravděpodobný dnešní cíl je tady ta chatka. U té chatky by mělo být i jezero a tam bychom si chtěli postavit stán, tak uvidíme. Tady píšu 2,5 hodinky, tak jsem zvědavý, za jak dlouho tam dojdem. Tak super věc je, že je tady ticho a klídeček. Prostě paráda. A my jsme teď nějakých 20 minutek od další chaty a tam si dáme káves a sušenky. Káves a sušenky. A to už se těším. Jak je to docela stoupáček, no. Tamhle si dáme káves. Ujojoj, kameny, kameny. Řekl bych, že luxusní místo na kávičku. Akorát nevím, jestli sám po tom kafe ještě někam bude chtít jít. Tak vnitřek je trošku skromnější. Je to trošku menší chatka než tamta. Každopádně jsou tady 2, 4, 6 míst na spaní. Plus tady krp na oheň, každopádně je to tady cejtit po spálení. Ještě aby ne, že je to otevřený oheň vevnitř. A tady se můžete podívat zas, no spíš nemůžete, protože tady nic nevidíte. Tak bombičky tady někdo nechal, kdyby někomu náhodou i došla. Jo, je tady nějaký rendlik na vaření a tak, takže pohodička, tady nějakou rejží. Jdeme na ten káves. Tak do kafíčko, ano. My na sebe bereme bágly. Těžký co jak blázen a jdem dál. Nejradši bychom si dali 20áška teda, ale no. Já jsem spíš chtěla říct, že se nám vůbec moc nechce, protože to tady je strašně krásný. A je krásně. A ještě jsme počilovali samozřejmě po tom kafíčku. Ale tak nahoru už to, nebo ne úplně nahoru, ale k té chatičce tam, kde chcem spát, u toho malého jezírka, tak to je už jenom hodinka cesty, takže na pohodu. My tam pak postavíme stan docela brzo, uděláme si véču a tak dále, takže valíme. Máme další přístřešek na spaní a tady kousíček od toho je takovýhle jezírko. Sa
špinavý, takže to nakoupel nevidím. Každopádně to ještě není ono, kam my míříme. My míříme ještě o trošku dál. A to někam tamhle, cca nahoru. Takže jdem na to. Tadadá. Teď už jenom najít někde místo na stan. A mle zatím by měla být nádrž na vodu velká. Jo, je to krásný. Je to teda mnohem větší, než jsme si mysleli. Takže my si to půjdeme obejít okolo. A pak půjdeme najít někde to místo na ten stan. Takže my jsme konečně dorazili na místo, kde si postavíme stan. Našel jsem takovýhle plácek, je tady málo kamení, žádný hovna a je to jakž takž rovný. Oproti prostě všude ostatní, tady není moc jakoby místo, kam to dát. A myslím si, že ten výhled je naprosto fenomenální. Budeme mít i super výhled na západ slunce, takže se do toho jdem pustit. Já jsem ho teda ještě předtím v životě nestavil, jak se zvedá, jak to dopadne. Postavený, dá se to v pohodě i v jednom člověku je během pár minut, nevím, jestli to zabralo 10-15 minut a to jsem ještě koumal, jak se to vůbec skládá, protože to bylo poprvé, ale v pohodě. A my už bydlíme s takovýmhle parádním výhledem. Právě teď v Eagles stanu, těsně po tom, co zapadlo sluníčko. Jsme 2500 nad mořem. 2500 metrů nad mořem. Je tady pěkná kosa. To bude hůř. Bude kosa jak svině. Ale my jsme na to ready, teda jak do. Takže Eagles se chystají na kutě. Venku už je zima jak blázen, takže my se jdem zakuklit do spacáků. A vlastně bude to náš první test těch spacáků venku, protože zatím jsme s nima spali jenom v autě a v autě to je pohodička, tam nebylo míň jak 14 a když jo, tak se zapne bufíka. Každopádně tady dneska počítáme, že bude kláda, tak doufáme, že ten stan nás ochrání a že v těch spacákách bude hic.
Takže mějte se a uvidíme se ráno možná. Snad? Teda. Dobrou noc. Čau. Tak dobré ráno, Vespolek. Dobré ráno. My jsme přežili. A ani nebyla zima. V tom spacáku to bylo krásný. Sice tady ve okolí asi zima byla, tam bych řekl, že nahoře dokonce přibyl nějaký sníh, buď kterýho jsme si včera nevšimli, nebo tam je prostě novej. Ale teď po ránu tady teda kláda je, protože sluníčko se k nám ještě nedostalo. Můžete vidět, tak tamhle, tam už svítí, ale tady u nás, tady je furt ještě zima. Takže my si jdem dělat kafičko, nebo respektive už se na tom pracuje. A nastídáme se a vyrazíme dál. Vidíte to, co já? Co? Sluníčko. Konečně sluníčko, takže my jsme se dočkali, je 10:45. A teprve je 10:45 vysvítlo na místo, kde my jsme spali, sluníčko. Markéta se tady morduje s nafukovací karimatkou. Jí skládá, my už máme stan skoro složený. A příště nebudem dávat asi ani tu vrchní plachtu. Pokud bude teda teplejc než teď, protože já jsem koukal tam dole jedno mini jezírko a na tom byl normálně léto, bylo zamrzlý. Takže asi tak. A my to teda složíme, už jsme po snídani a vyrazíme dál. Myslím si, že nás čeká tamhle ten někde vrcholek a tak. Tak uvidíme. Takže tady je to naše místečko, kde jsme spali. Ani památky po nás. A takhle by to vždycky mělo být. Veškeré odpadky si nesem sebou. Nic tady nenecháváme. A my vyrážíme vlastně tak dolů podél té chaty tamhle nahoru a pak šup k autu. Ještě nás čeká nějakých 13,5 km. Tak to vypadá, že jsme se trošku ztratili. Jdu podle navigace na mobilu. To bychom měli jít po té trase. Ale tady nikde není žádný značení. Tak jsem zvědavý, kam dojdem. Ale je to pěkný stoupáček a dělá se hýcek blázen. Takže právě teď bychom se měli nacházet na nejvyšším bodu naší trasy, což je 2996 metrů nad mořem. Ten poslední stoupák byl docela mazec. Sluníčko to taky vůbec neulehčuje, protože pařák jak blázen. A jo, myslím si, že výhledy jsou tady krásný. A bo teď už to s náma půjde jenom z kopce. Už by to mělo jít jenom dolů a směr Vítek. Ještě by po cestě měla být asi jedna nebo dvě chaty. Takže předpokládám, že tam si dáme pauzu na oběd. Sice teď je něco kolem 12. nebo něco málo po 12. Ale máme s sebou vodu tak na pití. A oba dva s Markétou potřebujeme na přípravu jídla vodu. Takže si to dáme asi až k té chatě a o tam teď si dáme pápo. My se teď jdeme chvíli pokochat a pak pokračujeme dále. Tak, tohle je naše poslední bouda na cestě. Tady ta za mnou. Další už nebude, takže my jsme si tady dali obídek v klidu, doplnili jsme zásoby vody, protože už jsme měli žízeň jak blázen a tamhle, kde to je? Tam nad Markétou, co loží, tak tamhle. Teče krásná, čerstvá, studená vodička, nikdo neví, jestli je pitná, ale budíš, byla dobrá. Někteří z nás si dávají 20. A někteří z nás se začnou pomalinku chystat, protože za chvíli budeme vyrážet, zbývá nám ještě 6 km do auta, do Vítka, takže ještě si trošku šlápnem. Takže my jsme nakonec ještě trošku zabloudili po cestě zpátky. Klasika. Protože to tam zase nebylo značený nějak. Takže na prd. A koukám tam už nějaký cedule. Teď bychom měli jít správně, za chvíli bychom měli narazit
na naše parkoviště a už bychom měli být v cíli a dáme si ve Vítkovi kafíčko a pak pojedem dál. Akorát koukám, co to tady teď je. Takže omyl. Ještě nás čeká nějakých asi 200 metrů stoupáček nahoru. Je docela mazec a ještě tam nejsme. Ale už začínám vidět, tady byl nějaký naučný okruh okolo parkoviště a už tady kousíček ode mě je normální značka na to. Takže už jsme konečně blízko, jo. Nejdeme špatně. Posledních pár metrů a jsme doma. A jsme u Vítka. Tady na nás také počkal. Teď tady je zas tma. Takhle hezky tady na nás počkal dva dny. Vypadá to, že se ani nikdo neskoušel dostat dovnitř, což je fajn. Všechny okna. Super. Paráda. Takže my se jdem dát to kavčo. Nakonec jsme místo nějakých 26,5, ušli asi 32, takže mazec. Docela hotový. Přesně, už se těším, jestli jsou na boty a baťoch. Tak tohle je zasloužená odměna. Kde se žabkujeme. Tak, my jsme si teda kafe ještě nedali. Jsme se rozhodli rovnou se přesunout dál. A bude to vlastně náš poslední spot v Andoře, vzhledem k tomu, že tady v té Andoře je všechno kousíček. Takže tohle bylo nějakých 15 kilometrů. Jsme si přejeli, to bylo hned. A je to taková plošina, nevím, jak se to přesně jmenuje, nějaký skywalk. A je to plošina, která trčí vlastně dopředu z kopce, no vlastně uvidíte sami. A to bude náš poslední bod tady v Andoře a pak se posunem dolů do Španělska. Na Sangrii. Na Sangriu. To je ta vyhlídka, to je ta plošina tady za mnou, můžete se podívat, docela dobrý i výhled. Každopádně super, ta vyhlídka je zdarma, je tady k tomu i parking, ten je taky zadarmo, akorát si sem budete muset vyjet těma serpentínama, co jste mohli vidět, ale když to zvládne i Vítek, tak si myslím, že to taky zvládnete. A to bude asi z Andory všechno, my se s váma rozloučíme. A u dalšího videa, který bude pravděpodobně ze Španělska, protože míříme dolů na jih Španělska, se mějte a čau. A znáte to, nezapomeňte sdílet, odebírat, komentovat, lajkovat, dislajkovat a tak dále. Čau.